Jeden rok už stávala na vysoké škole Škoda Auto a na naši školu přišla právě kvůli cukrazině. S číslem, které se nám představí, tak to by byla Jančíková, druhá B, vysoký U, zápasná, stylivá, veselá, ušatí, počatí, zbývaní. Ráda hra, jak ti tam běhá v hlavě, ale také ráda naše presy a ráda tančí. Trojku má takka Kiliánová ze třetí A, obor pro služeb. Je to kamarádská hra, já poznala nové věci a je komunikativní. Ráda jdete na koních, a také běhá za hasiče se zde a přesto. Má také ráda posledení s přáteli a rekordní vylovačky. Číšem si ty učení, že tam je první B, že se nikdo je usilová, prátelská, milá a tradičně založená. Mezi jejich závody patří složené tance, běhání a tílení. Je to prostě naše malá, rozsmělá, rozsesávačka. Pětku má Monča Šermáková, společenská a aktivní, někdy bych až moc. Mezi jejich záleby patří hlavně pečení, hudba, tanec a uvěření na jedno kolce. Číslem 6 se nám představí Adelina Kouzovská, třetí B, třetí U, je milá, hodná kamarádka. Ráda končí a hraje florbal. Proč by se škola obsahovala ani rodinu a dvě děti? Další zdraví naši sladoučkých cukrářin je Erik Kristiňáková se šťastnou Cervíčko. Jeho je upovídaná a nemůže vystát, když někdo to je lepší. Ráda, že je na plno a jak sama říká, nevíš, co ti houká, tak si užijme. Číslem 8 máme Kristýnu Vaštěníkovou, první A, upor řadí lepší pana. Je přírodovaná, král, kamarádka, vedla, velmi upovídaná. Ráda kreslí a tančí, mladí slavnické tance a mezi jejich oblíbený patří Čača. Deminku má Martina Gauslá, obor gastronomie, není to ani kolik, kromážek ani nic takového, je prostě odkaze hnedco. Jejich hlavním koníčkem je sportovní gymnastika. Číslem 10 máme Peči Bršekovou, obor poslední ruch, je obrovná, vynalézová a tak se tu vína, kterou musíte začít cílem. Ráda chodí na prvnáctky se svým pěstem vozy a ráda také jezdí.